Dobrý den, vítejte na portálu www.ivrata.cz. Dnes si ukážeme, jakým způsobem naklonovat kód z ovladače Harman Secure do ovladače Proxima. Postup je následující. Stiskneme jakékoliv tlačítko na ovladači Proxima a stále držíme pro nastavení ovladače do učícího režimu. Ovladač začne nejdříve zeleně blikat, poté začne blikat zeleno-červeně. Po nějaké době ovladač zhasne, pořád držíme tlačítko, dokud se ovladač nerozsvítí červeně. Ihned potom ho pustíme. Tak a pouštíme. Poté stiskneme tlačítko, na který chceme kód přenést a opět stále držíme. Ovladač začne blikat červeně a jakmile se rozsvítí zeleně, ihned pouštíme. Tak. Dále přiložíme oba dálkové ovladače co nejblíže k sobě. Na ovladači Harman Secure stiskneme naladěné tlačítko a držíme. Jakmile ovladač Proxima zrychleně zabliká, tak si kód skopíroval. Tak. Jakmile máme kód skopírovaný, tak musíme čekat, až se dostane ovladač Proxima z programovacího režimu. To poznáme tak, že ovladač zabliká zeleno-červeně. Poté již ovladač můžeme používat.